Non. Ah, vaří, tady polí spagety. Tady polívku. Co to vaříš? Polívku. Polívku. A nudle, jo. Polívku, špagety a nudle, jo. Tak uvař něco, no. Dobrýho. Já už mám hlad. Kdo chci sundat? Musíš takhle. Hop. No, a vás. Polívku, špagety a nudle dělá. Říkal. To už máš, to je stejný. No a vem pokličku a zavři to, toto. Musíš zavřít, aby se to rychlejš uvařilo. Nech to tak dole, Paťo. No pokličku hezky a musíš to dusit teď. Co červená lísteček, a to mě nemějte, jestli to vymou. Pozor na hlavičku, jo, si neboukneš. Dej tam sůl. Tak, hotovo? Už je uvařeno? Děkujeme. A dobrou? Dobrou. Dobrou chuť, musíš říct. Tak.